Já vám teď s dovolením něco přečtu. Umění zpívat má v sobě každý. Stejně jako chůze nebo mluva je i zpěv člověku vlastní. Jen na to často zapomínáme. To jsou slova, která byste třeba teď nepodepsali, takhle na první poslech. Možná, že po našem rozhovoru budete mít trošku jiný názor. To jsou totiž slova mého dalšího hosta, paní Dany Houtkové, terapeutky, hlasové pedagožky, muzikantky, zpěvačky, maminky a ženy mnoha dalších profesí. Dobré dopoledne vám přeju. Dobré dopoledne. Dobré dopoledne. Jsou to opravdu vaše slova, alespoň by byla na vašich webových stránkách, takže předpokládám, že s nimi souhlasíte. Vy se hlasové pedagogice věnujete, jestli jsem dobře to vyčetla, asi 17 let už. Víceméně. Ještě více možná. A takže mi určitě můžete odpovědět na tu otázku fundovaně. Skutečně máte pocit, že se naučí celkem dobře zpívat každý? Určitě. Podle mých zkušeností určitě. Ve své podstatě to funguje tak, že stejně jako se naučíme psát, tak se naučíme i zpívat. Já bych řekla, že zpívat opravdu může každý, ale může každý zpívat čistě, protože já si myslím, že spousta z nás, třeba já jsem toho živým důkazem, zpíváme falešně. Proč teda zpíváme falešně? No jenom proto, že máme ty špatné návyky. Kdyby vás někdo nevedl v té první třídě s tím psaním, tak potom byste taky neuměla psát. Kdybyste se sama snažila, kdyby vám jenom řekli, takhle to je a zkus si to sama. Tak spousta lidí i ten rukopis, kdyby se vedl, tak to vypadá mnohem líp. Paní učitelky samozřejmě píšou nejlíp, a lidi, kteří zpívají celý život a zpívají dobře s těmi dobrými návyky, tak zpívají dobře. Čili to není jenom otázka nějakých vloh, se kterými se tedy nedá hýbat, ale je to otázka tréninku? Otázka vloh je to do určité míry samozřejmě lidi, kteří nemají ty úplné vlohy, takové té hudební, nevím, geniality, tak nikdy nebudou zlatí slavíci. Ale spíš já jsem přesvědčená o tom, a moje zkušenosti jsou takové, že nejdůležitější je, a v tom mi snad dáte za pravdu, je si hezky zaspívat s dobrým pocitem. On ten dobrý pocit někdy kazí to okolí. Když mi třeba moje mladší dcera říká, maminko, prosím tě, už nezpívej. A mě tak ta ukolébavka baví v tu chvíli. Ano. No tak co byste tedy třeba se mnou provedla, aby to bylo lepší, aby teda to okolí nereagovalo tak negativně na ty mé produkce? No, určitě bych vám hlavně řekla, že příbuzní s dobrým sluchem hudebním jsou jedny z největších překážek k tomu, aby jsme právě se do toho vůbec pustili. Protože oni to ani tak nemyslí, vůbec to nemyslí se zlým úmyslem, ale nemají tu empatii k tomu říct, to bylo super, jak jsi to zkusila, ale zkus to ještě takhle malinko tady otevřít a tady ubrat a tady přitlačit a oni řeknou jenom, hele, to fakt nebylo ono, radši nespívej, ještě ti někdo řekne něco blbýho a už je tam nějaký psychický blok nebo prostě a už se nám do toho nechce, nejenom kvůli tomu, že nám to v tu chvíli nešlo, ale i kvůli té zpětné vazbě toho okolí. Jaký ještě vliv, krom toho, že se nám vlastně do toho zpěvu už potom vůbec nechce, tak jaký ještě vliv tyhle ty psychické bloky mohou mít na kvalitu toho zpěvu? No právě to, že když se zablokujeme, ne třeba vy jako maminka nebo spousta lidí třeba v dospělosti, ale drtivá většina, aspoň z mých zkušeností, těch bloků je právě z dětství, základní školy, učitelky hudební výchovy, komunistické učitelky hudební výchovy, které to kolikrát měly třeba za trest a podobně, tak tam se nasekalo takových bod a kolikrát to mohly být i dobří učitelé, tady vůbec nechci teď hodnotit nějak globálně, vím, že konkrétní případy, kteří to dělali s láskou, dělali to dobře, ale tam opravdu stačí jedna malá větička. Nebo Pepík zlobí, tak prostě pojde k tomu pianu a zaspívá to tady jako všem. A Pepík pak už nikdy nikomu nic nezaspívá. Můj muž taky nikdy nikomu nic nezaspívá, protože mu na táboře jedna holčička řekla nebruč. No. Ale to je přesně ten klasický příklad. My bychom tady měli mít, ahoj, pojď, neboj se vůbec ničeho, pojď si sem sednout mezi nás. Ještě k té hlasové pedagogice, bavili jsme se o těch blocích. Vy vedete kurzy pro naprosté amatéry, třeba pro mě, kdybych za vámi přišla a řekla, já bych strašně chtěla se těch bloků zbavit a chtěla bych zkvalitnit svůj zpěv, tak jak vy potom s těmi nemuzikanty pracujete? Jak to vypadá prakticky? No, už to, že chcete, je 50% úspěchu. To je hrozně důležitý, protože spousta lidí, kteří nespívají nebo se tak jako pobrukujou a ta
kvalita, subjektivně řečeno, je pro ně dostačující, protože ono ve své podstatě je nejdůležitější si vůbec zpívat. To jsou mistři pro nás, jsou úplně malí děti, který si prostě a jim to úplně šumák prostě. A opravdu to, když vidíte, tak vidíte tu nádhernou bezprostřednost a radost z toho zvuku jako takového, který vydáváme a který je pro nás harmonický i tak. Nicméně my jsme si tady dali nějaké hranice, nějakou oktávu, nějaké tóny, nějaké harmonie, nějaké rytmy a to jsme si jakoby vymysleli a teď, aby jsme my z toho měli dobrý pocit, tak se do toho musíme jakoby trošičku naštelovat. A to je právě to, co děláme na těch kurzech. První věc je vlastně vůbec objevit tón a objevit zdravý tón a ten tón, který my chceme, který my máme v té hlavě, protože ty melodie vám jedou v hlavě. Vy to všechno máte, takhle všichni ty Kajové a ty Helenky vám takhle jedou a jenom nevíte úplně jak na to. A vlastně, když si dáme tu trpělivost a budeme to hledat tón po tónu, tak to najdeme. A jestliže najdeme ten tón jednou pomalu, tak můžeme potom tu frekvenci zrychlovat mezi tím hledáním těch tónů, skákáním. Tam mimo jiné je to o tom, jako když hrajete na klavír a chcete si zahrát třeba ovčáky a zahrajete ovčá, ne, ovčá, ne, ovčá, výborně, to je ono. A přesně takhle my hledáme ty intervaly v tom hlase. A jakože na tom klavíru ty tóny v podstatě už jsou hotové, když najdu tu správnou klapku, tak i v té hlavě, když najdu ten tón, tak už mi tam zůstane? Přesně tak. Samozřejmě už je to potom stejně jako si musíte levou, pravou ruku pomalu osvojit a nakonec hrát bez not, tak úplně stejně ještě říkám jedno podobenství, je to jako když se učíte básničku a máte prostě tu znám křišťálovou studánku, kde nejhlubší les, znám křišťálovou studánku, kde nejhlubší les, znám křišťálovou studánku, znám křišťálovou studánku, kde nejhlubší je les. A už potom vlastně ten proces jsem samozřejmě velmi zrychlila, protože ty básničky jsme se učili leta, nebo respektive třeba 2 hodiny, než byl člověk schopný si to zapamatovat. A pak ji zase zapomněl a musel si ji třeba osvěžit. Ale znovu se do toho vpluje mnohem jednodušeji, když už tam máte ten základ. Říká se, že děti do 5 let jsou opravdu studnice otevřené a že nasávají všechno jako houba a že v tomto věku je třeba dobré začít naslouchat cizímu jazyku, protože se to jak se někde ukládá do podvědomí a potom v budoucnu se ten jazyk učí daleko snadněji než my ostatní. Je to tak i se zpěvem? Určitě a já třeba jsem hrozně šťastná, když mi na kurz jezdí budoucí maminky. Protože když se zpívá miminkům v bříšku, tak já sama to vím, protože mám 3 syny. A zpívala jsem jim, bubnovala jsem jim, mají výborný rytmy, to je taky výborný. A bubnovala jste na břicho nebo na bubny? Na bříško. A vlastně i na bubny, ale to už byl takový jako jenom bonus toho, že jsem měla kapelu a tak. Ale od takovýhodle človíčka je výborný vlastně zpívat. No, teď jsem se úplně zasměla, jsem si na něco vzpomněla taky. Krása. Ale když teda přijde člověk a vy ho naučíte, společně s ním najdete ten tón, říkáte, že potom už vlastně jistým tréninkem se ten tón jaksi kultivuje a pěstuje a už zůstane nalezen tam, kde je, kde má být. Tak blokuje to třeba hlasový rozsah, protože to je taková jeden z takových těch pilířů a těch hranic, kterých si všichni na základních uměleckých školách všímají. Jaký je ten hlasový rozsah? Jak je to s tím rozsahem? No, to jsou vlastně 2 různé věci. Jedna věc je, jaký máme daný hlasový rozsah a na tom samozřejmě se dá pracovat, ale je to jedna z nejtitěrnějších prací vůbec v hlasové práci jako takové. A potom je důležité vůbec objevit, jaký ho máme, protože my používáme, dejme tomu, 3-4 tóny, když nemáme osahaný ten svůj hlas, ale ve své podstatě většinou je to tak, že člověk má oktávu a půl, což je 8, 14, 16 tónů, které jsou použitelné a ve kterých ve své podstatě si zaspíváte všechny takové ty základní písničky, když si nechcete zpívat Věru Špinarovou tenkrát na západě. Tak jasně. Ano.
Do toho bych se nepouštěla. Uvidíme, do čeho se pustili teď Pražané, které podnítil ke zpěvu Robert. Doufejme, že se mu to podařilo. Dobrý den. To je úžasné, ty děti prostě si poradí se vším úplně. Dospělý by se totálně zhroutil, že zapomněl text a dítě si ho prostě domyslí. Tak. Paráda. Ukázala byste nám, Dano, nějaké třeba jenom tak jako pro názornou ukázku. Je mi jasné, že to jaksi nezabere celou šíři té vaší pedagogiky a to, jak vlastně postupně s lidmi pracujete a je to hodně psychologická práce a terapeutická, ale přesto nějaké třeba odblokovávací cvičení, které používáte? No, na kurzech dělám různé relaxace, což znamená, že hodinu strávíme na žíněnce a provádím lidi takovou jakoby vizualizací, kdy opravdu se uvolní, protože jedna z nejdůležitějších, nejpodstatnějších věcí je nebýt v tenzi. Základ je nemít v tenzi hlasivky jako takové, ale samozřejmě, když máme v tenzi cokoliv jiného v napětí, cokoliv jiného v těle, tak se nám to odrazí vlastně ve všech částech, jako když máte plesnivé jabko na kousku, tak už je dobré ho vyhodit, protože prostě už ta plíseň projela celý ten jako organismus. Je to organismus jabko? Ale jo, zní to dobře. Zní to dobře, děkuju moc. Tak vlastně je strašně důležité to uvolnění a potom je důležité, kde ten tón jakoby vzniká. Ona je tam důležitá ta představa a brániční dech, plíce, uvolněný krk, představa tónu ze zhora a pak vlastně, když ten tón, dejme tomu, když bych vám chtěla něco ukázat, vzniká v krku, kde vzniká vždy, ale je tam důležitá ta vizualizace, ta představa. Tak když tlačíte na ten krk, a je to taková ta základní chyba těch začátečníků, tak špatně nasadíme a zaspíváme. A je to velmi nepříjemné a už slyšíme jenom poslechově, že to je špatně nasazený tón. A ve své podstatě důležité je, aby ten tón takhle běžel jako kdyby dolů, což znamená, že ten proces vypadá. Až ho máme někde tady v břiše, tadyhle. Až se pěkně opírá vlastně o tu bránici, která nám tam začne pracovat. Vy jste vlastně teď hudebním nástrojem, který přesně rezonuje. Každý člověk je hudební nástroj, to jste řekla hrozně důležitou věc. Protože úplně stejně jako si hledáme ty skoky, tak si ladíme ty tóny a jakmile najdeme ten tón, tak si ho zapíšeme, já vždycky říkám zvědomíme, že si takhle zvědomíme všechny ty návyky a pak to CDčko takhle vždycky, teď mám uvolnit krk, teď mám zvednout patro, gotické patro, podle Karla Gotta. A teď to takhle všechno prostě, a teď, ježiš, a teď proč se mi to jo, protože jsem zapomněla na tohle. Jo, strašně důležitý je nezasekávat se na chybách. Jo. To je věc, kterou vidím hrozně často. Jedu, zpívám, la, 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 la. Teď mi to tam někam ujede, kruci. A teď už je tím vlastně popsaný celý zbytek té písničky. Já k tomu říkám takovej velmi krátkej, ale pro mě velmi sdílný příběh, když šel učitel a mladý žák jeho šli po cestě a přišli k veliké kaluži, kde stála dívka, byla bezradná, nemohla přijít tu kaluž. A učitel jí vzal beze slova do náruče, přenesl jí přes tu kaluž a tam jí zase postavila a šli dál a šli 4 hodiny, půl hodiny a žák říkal, učiteli, já se tě na to musím zeptat. My nesmíme vůbec mít kontakt se ženami a ty jsi jí vzal do náruče a jak je to možné? A ten učitel říkal, já jsem jí položil za tou louží, ale ty si ji neseš až do teďka. A ve své podstatě, když tu chybu neseme díl, než je třeba, tak nám to potom, ten žák se mohl celou tu dobu učit, mohl rozjímat, mohl meditovat, ale on pořád přemýšlel, jak je to možné, že ten učitel sahal na tu ženu. Ale pak je strašně důležitý si uvědomit, že tím ztrácíme ten čas, i kdyby půl minuty z té písničky bylo pořád popsáno tou chybou. Tak, ale na druhou stranu teď už jsme trošičku v takovém jakoby vyšším levelu. Už si dovolujeme se šťourat jakoby v těch chybičkách. A ten základ je opravdu v tom najít ten tón, objevit ho a najít svoje vlastní hranice a možnosti a naučit se je používat.
Nemám co dodat. Já vám moc krát děkuju a přeju vám krásný prázdniny, krásný léto s vašimi 3 syny. Děkuju. Užijte si to všichni ve spolek. No a